Jsou srovnávače na pojištění nemovitostí opravdu to pravý ořechový? Zdravím z garde klientely a s další videoperličkou. Tentokrát jsem si pro vás připravila téma srovnávače a pojištění nemovitostí, protože často se mi stává, že klienti si to třeba srovnají a pak mají nějaké informace, anebo naopak ty smlouvy neodpovídají tomu, co si sjednali. Tak já jsem to sama na vlastní kůži vyzkoušela. Zkusila jsem si pojistit dům. A zkoušela jsem, co mi teda nějaký srovnávač na internetu vyplivne. A k mému překvapení jsem sice zadala parametry, které tam chci mít pojištěné, a vyběhly mi pojistky, které prostě tohleto vůbec nemají. A já bych vám chtěla ukázat, jak to vypadá. Takže pojďme se podívat, jaký srovnávač to byl. Tak, já jsem si tady zadala nějaký, vygooglila jsem to, zadala jsem tady srovnávač, našla jsem tu nějaké pojistky a každopádně asi úplně jedna z těch základních a nejzásadnějších věcí, tak jsem zadala, že se jedná o dům, že chci pojistit dům, domácnost a odpovědnost. První, co mě zarazilo, bylo, že to chtělo ještě v kroku předtím, než mi to vůbec něco řeklo, tak jsem musela zadat telefonní číslo. Už to není ani e-mail, už je to rovnou telefon. Myslím si, že to je takový trošku obchodní tah, aby na vás získali kontakt. Tak to byla první věc. Druhá věc, která mě zarazila, bylo, že jsem si zadala, že chci pojištění odpovědnosti. To jsem tady zadala v tom základu. Každopádně, když já se tady podívám, tak vidíte, že pojištění odpovědnosti zakliknutý nemám. Jo? Tady je vidět, co všechno mám v ceně, tady vidím nějaké ceny produktů, k těm produktům se ještě teda potom vrátím. Každopádně tady není, že to mám pojištěné, takže já si ještě musím tady zvlášť zakliknout. I přesto, že jsem to zadala, že chci, abych měla tento produkt pojištěný. Takže to je jedna věc. Potom druhá věc, když se tady podíváte, tak běžné věci, které by u každého rodinného domu měly být, jako atmosférické srážky, když prší, když někdo ukradne rýnu, když buchne blesk a vznikne přepětí v síti, když se rozbijou okna na domě nebo nějaký jiný skleněný věci v domácnosti, vandalismus, když přijdou sprejeři nebo vám vylomí i vchodové dveře a třeba zničí gauč při vykrádání, vodovodní škody, což jsou věci, kdy vám praskne vodovod a máte zaplatit třeba vodu a opravit tu trubku. Povodeň, jedna z důležitých věcí, která ve spoustě nemovitostí by určitě měla být. Podotýkám, že třeba záplava tady vůbec není, jo? Takže to je taky další taková jako zvláštní věc. Takže to jsou věci, které by tam měly být, bez toho by už dneska neměl být vůbec ten dům pojištěný. Další věc, která mě překvapila, jsou tady ty ceny. Dneska pojištění domu, normálního domu na nějaký limit, který by měl odpovídat, je něco kolem 5000. Mě to tady nechalo si zadat, co chci, což si nemyslím, že je úplně jako ideální. A mělo by mi to pomoct třeba podle rozměru spočítat vůbec, kolik má hodnotu ten dům, protože spousta lidí má v dnešní době, hlavně v dnešní době, tendence podpojišťovat si to. Takže tohleto. A potom, když se podíváme na ty produkty, tak samozřejmě já si tady můžu jet dál, jaký produkty mi to nabídlo. A já mám takový pocit, že to je snad placená reklama. Protože ČSOB je sice hodně dobrá pojistka, ale patří mezi jedny z nejdražších. Protože když tam všechno naklikáte, tak určitě nevyběhne jako nejlevnější. Potom samozřejmě tady, když mám dál, tak tady mám Uniku. Mám tady variantu domov, což je super. Ale Unika má ještě úplně jako luxusní variantu domov in, kterou vám tu nenabízí. A je tam spousta benefitů, které jsou v té pojistce zdarma. Takže jako další taková věc. Potom tady, když si jedu dál, tak mi to zase vyběhne v Allianzu. Allianzka patří opět mezi jedny z nejdražších, protože tady všechno musím zase doklikat. Ty ostatní pojišťovny to mívají v těch balíčkách. A zase tady jsou pro jistotu všechny tři varianty, kdy v tom základním vlastně skoro vůbec nic není. Jo. To nemá vůbec smysl platit pojistku. Pak mi tady vyběhl Direct, což je taky jako jedna z hodně dobrých pojišťoven, ale já jsem v životě neviděla
pojistku jako za nějakých 18 cen. My většinou startujeme na nějakých 3000, takže to zase musí být něco, co je úplně osekaný, co tam prostě není. Tady vidíte, že to všechno si tady musí člověk jako podoplácet, aby to vůbec mělo smysl, jo? Takže ty na vrchu ty ceny jsou úplně, úplně mimo mísu. ČPPčko, opět dobrá pojišťovna, Slavia, relativně dobrá pojišťovna, ale zase tady máte, co všechno v ceně je, co všechno v ceně není, nějaký balíček. Takže určitě je to takový jako hodně, hodně zvláštní. Jak když si tady třeba vyberu, dám si direkt, dám si vybrat. A tady mi to teprve rozklíčuje, co vlastně, co je a jestli to tam chci. Jo? Takže vidíte, že já si tady musím přidat povodeň, musím si tam přidat dešťovku, musím si tam přibrat krádež, loupež, musím si tam přepětí, vandalismus, okna, odpovědnosti si tam musím přidat, fasáda, jo, zateplení, když mi to někdo sežere, tak určitě to hodně bývá, z běžného občanského života odpovědnost. A teďka, když to tam přidám, tak jsem úplně zase někde jinde. A tady to po mně chce limity, abych si tady naťukala, jo. Přitom tam jsou už nějaký většinou v základu automaticky pojištěný, jo, hospodářská budova, tady si můžu dát nějakých, já nevím, 100 tisíc, studna dneska, položky prostě. A jak to tam budu přidávat, tak mi to samozřejmě počítá, dívejte se, jsem na nějaké normální ceně, 6,5 tisíce, žádných 1800, jo, základní cena. A podle tohoto se spousta lidí řídí a to je špatně. Vemte si, že při pojištění mě stojí 4630 a mám nějakých 6,5 tisíce pojištěno ročně, ale teprve tam mám nějaký základní věci, které tam jako vůbec bych měla mít pojištěný, aby ta pojistka pro mě měla smysl. Jo? Takže když dám pokračovat, tak mi to tady teprve píše nějakou nemovitost, domácnost, odpovědnost. Já jsem tady schválně dala velmi nízký limit na tu nemovitost a vůbec mi to neřeklo, že jsem podpojištěná, což mě jako překvapuje, jo, že by mi to mělo říct. Tady mám sklonitá, zděná, prošel rekonstrukcí, většina domu prošla částečnou, rok kolaudace. Tam naklikáme něco. Počet povodní, žádná. Tak, stejná osoba, schválně, co nám to tady řekne. Zase to dalo rekapitulaci nějakou. Osobní údaje, dívejte, teď už mě to tady vede. Ani mi to nedá žádnou kalkulaci a zrovna si mám sjednat pojistku. A toto chtělo telefon, prý aby mi zavolali, jestli mám všechno v pořádku, jo? Takže pozor, prosím vás, na tady ty srovnávače, protože to není úplně objektivní a ve finále, když si myslíte, že to máte pojištěný, tak to ještě neznamená, že to máte pojištěný. No a tohle byla teda opravdu velmi dlouhá videoperlička. Doufám, že vám to k něčemu pomohlo. No a budu se těšit za nějaké sdílení a případně napište mi do komentáře vaše aha momenty z dnešního videa. Budu se těšit. Zatím, ahoj!